Vítám vás u dnešního videa, který je určený především pro kouče. Dneska si ukážeme, jak můžete využít umělou inteligenci při prodeji svého kurzu. K tomu, aby jsme z umělé inteligence dostali nějaké informace, potřebujeme dvě věci. Správně položenou otázku a kontext. Kontext si můžeme vzít jednoduše z webu tím, že skopírujeme text. Budeme používat nástroj ChatGPT. Do tohohle nástroje jednoduše vložíme text. Nástroj najdete na adrese chat.openai.com. Tak, tady takhle skopíruju text. Tím mu dáme nějaký kontext. Před tenhle ten text předsadíme otázku, kterou tomuhle nástroji chceme dát. A tímhle tím způsobem z toho získáte opravdu relevantní informace. Zeptáme se nástroje, vytvoř mi z následujícího textu 4 prodejní argumenty, které mohou prodat můj kurz a budování návyků. Cílová skupina jsou muži. A vše zaměř na emoce, protože emoce je to, co prodává, to je to, co my chceme. Je vidět, že umělá inteligence se poměrně snaží, poslechla tu moji věc, že jsem zaměřený na emoce, což je zásadní, protože kdybyste tam tuhle jednu větu nedali, tak by ten výsledek byl úplně jiný. Proč vytváříme dva texty? A poslední dobou hodně rád testuju krátký texty versus dlouhý a v Americe jsou trendem velmi dlouhý texty, kdy samotná reklama je zároveň edukativní. To znamená vlastně samotným obsahem té dané značky je ta reklama, ta kreativa a dosahuje to v některých oborech velmi dobrých účinků. Tak, je vidět, myslím si, že nás umělá inteligence nepochopila. Ona se snaží čerpat z informací, které jsem jí dal před nějakou dobou, když jsem s ní komunikoval. Vy jí musíte říct, aby tyhle ty informace zapomněla. Restartnem. My si skopírujeme znova tenhle ten text, to znamená znova ten kontext. Vložím ho tady a vytvoř mi Facebook reklamu v textu komunikuju především důvody, proč si kurz koupit a benefity. Vytvoř mi dva texty, to je důležitý a já mu tam přidám jednu kouzelnou věc. A to je níže. Občas s ním musíte mluvit jako s dítětem, musíte s ním mluvit jako s novým zaměstnancem, třeba který vůbec netuší, co se děje. To znamená dobrý zadání, znamená dobrou odpověď. Překonejte lenost a začněte žít život, jaký chcete. Náš videokurs vám může vybudovat správné návyky a stát se mužem, jakým chcete být. Z naší jednoduchou a efektivní metodu dosáhnete nových návyků co nejrychleji a budete mít dostatek energie na práci, rodinu a koníčky. Tenhle text už je docela dobrý. Už je vidět, že tam je emoce, jsou tam daný nějaký, je tam daný to, co prodáváme, je tam daný důvod, proč si to zakoupit. Podíváme se na další text. Většina z nás si prošla nějakým bodem, kdy se nám nechce a kdy se cítíme unaveni a bez energie, ale život se odvíjí od toho, jak se chováme v těchto situacích. Rozdíl mezi tím, kým jsme a kým chceme být, je v našich návycích. Celkem dobrá věta, jo? Je to věta, která jako dává smysl, která má v sobě nějakou emoci. A právě pro tyto situace jsme pro vás vytvořili videokurs. Já myslím, že dobrý, oba dva texty jsou použitelný, nikdy nedělejte Ctrl-C, Ctrl-V, vždycky si to projděte. Jo, najdete tam chybu ve skloňování občas a není to dokonalý, ale jako inspirace je to velmi dobrý. Ta se mně se líbí docela to první. Jo, transformujte svůj život za 30 dní. Tento se mi líbí nejvíce.
A místo 30 dní díky 60 minutám. Jo. A jelikož tvoříme Facebookovou reklamu, tak chceme umět cílit. To znamená, budeme cílit, zeptáme se Facebooku, nebo zeptáme se, vypiš mi zájmy, na které mohu cílit Facebook Ads. A důležitý je napsat zase kontext pro tento kurz. Chci pouze zájmy, které reálně v systému Facebook Ads najdu. Tak, life coaching, productivity. Máte ušetřenou práci, minimálně 10 minut jste teď tím jedním dotazem ušetřili, nemusíte hledat jednotlivé návyky. Umělá inteligence vám velmi dobře pomůže analyzovat veškerý zájmy, který máte možnost nastavit ve Facebook reklamním systému. Pokud chcete vytvořit jednoduchý Instagram post, který má call to action, má tah na bránu, má nějaký biznisový dopad, tak můžete k tomu právě využít na ten nástroj, kdy vám to relativně jednoduše vytvoří příspěvek. V našem případě chceš změnit svůj život k lepšímu, napiš mi do komentáře, chci změnu a já ti pomůžu, pošlu odkaz s 50% slevou. Na mě je to moc krátký. Už to dává smysl. Myslete na to, že umělá inteligence vám ne vždycky na první dobrou dá odpověď. K tomu, abyste dostali kvalitebnou otázku, musíte si tu odpověď zpřesnit. A to je skill, který bude v následujících měsících a letech určovat ty úspěšný podnikatele, který to využívají, proti těm neúspěšným, který to jen tak zkoušejí. A myslím, že pro tohle video je to všechno. Ukázali jsme si, jak vytvořit Facebookovou reklamu, jak vytvořit prodejní argumenty pro konkrétní kurz, jak vytvořit Instagramový příspěvek a jak zjistit pomocí jakých zájmů mohu cílit. Sledujte náš kanál, naše videa. Pokud máte nějaký svůj kurz, nebo jste fitness trenér, nebo cokoliv a chcete nadizajnovat, jak využít umělou inteligenci ve vašem konkrétním biznesu, napište nám vaši URL adresu a my podobný video natočíme přímo na váš produkt. Mějte se.